jak sloužily u lišky. Pampeliško marnotratná, korunku máš zlatou v květu, ale je ti málo platná, schoří jako hvězda v letu. Pampeliško, bude veta po kráse, co zlatem hýří, zafouká a koncem léta už jen bílé chmíří víří. Jednou odpočívali uzlík s mazlíkem v pampeliškách. A tu najednou... Padají z nebe straky. Radši se schováme, než se trochu vyčasí, povídali polštářky. Jemné liško, tetelil se mazlík, snad by ses na nás nezlobila. Vždyť to bylo jen takové lehounké pampeliškové pošimrání. Jen takové pampeliškové pšíknutí, kňoural uzlík. Pozor, ať mi neuletí knoflík. Ty jsi trochu hubený, poudala liška uzlíkovi. Za to ty se mi líbíš. Ale do služby vás vezmu oba. Marně volali uzlík s mazlíkem o pomoc. Sluníčko za obláčkem usnulo a neslyšelo je. Achich, achich, taková liščí služba není žádného psa hejsa. Ouvej, ouvej, jen strace zlodějce je teď do zpěvu. Z uzlíka se sypou pírka, už brzy jich bude na celé stračí hnízdo. A to hnízdo bude bílé. Tohle je mi povedená služba, rozlobila se liška. Thank you.
Všichni ke mně. Raz, dva, tři. Teď se bude odpočívat. Sluníčko, vysvoboď nás z té těžké liščí služby, prosili polštářky. Mazlík už je celý ušmudlaný. A z uzlíka je teď uzlíček. Sluníčko pošimrelo lišky na víčkách chmírkem pampelíšky tak lehonce, že v tu chvíli spali jako pařezy. Tak, a teď šup, ať jste od liščího domečku co nejdál. To není nic pro malé polštářky. Vy, moji malí hlupáčci, usmívalo se sluníčko. Radši už vás samotné nikdy nenechám. Já jsem uzlík. A já mazlík. Oba dva jsme rošťáci. Skotačíme, neskazíme, neskazíme. Nikdy žádnou léť hráci.